Nás u dalšího výkladu, milí býci, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Začínáte plánovat, abyste si i vy ve svém životě udělali na sebe čas. Protože vám došlo, že potřebujete trochu času i sami pro sebe. A že to není o tom, že byste vy byli sobecký. Ne. Už neposloucháte tyhle ty dvě osoby ve svém životě. Protože každá tato osoba vám jakoby, tahle ta osoba si strašně jakoby přeje, abyste se plácali ve svém životě, abyste jakoby, to je strašně nepřijícná osoba, tahleta. Strašně nepřijícná osoba. Nikdy vám nepřála nic hezkýho, nikdy vám nepřála nic dobrýho. Vždycky vám jenom záviděla. I každou blbost vám záviděla tahle ta osoba. A tahle ta osoba pod svojí maskou se vám vždycky jakoby tak jakoby bloudí do života, takový jako snaží se vás jakoby vykolejit z toho a utvrzovat vás, že Vy musíte jít, padnout, rozdat se, protože takhle to správně. Zaplať pánbu za to, že vy tuhleto osobu absolutně neposloucháte. Kdysi jste jí to věřili. Měli jste tu osobu rádi a strašně jste týhletý osobě, jste strašně věřili, že to ona s vámi myslí dobře. Jenže co bylo, býci už dávno není. Tahle ta osoba může být taková jedovatá s tím jako a prosím tě, proč jsi unavená, vždyť já z toho stihnu daleko víc věcí udělat než ty. Jo? Nedej bože, aby vy jste byli šťastní. To tato ta osoba opravdu nechce. Nechce to. Tahle ta osoba, další ve vašem životě, jakoby má vidinu svého vlastního štěstí, ale nějaký model toho štěstí mám tahle ta osoba jakoby v modelu té rodiny. Teď se budeme bavit opravdu jakoby o rodině. V modelu té rodině vám předala trošku nešťastným způsobem. Ta osoba, tahle ta, za to nemůže, protože ona věřila, že ten model té rodiny, přesně to rozdat se a padnout za vás, rozdat se a padnout, že vlastně je to štěstí. Ale vy už jste tady sami za sebe. Prakticky tyhle ty dvě osoby si ve svém životě velice dobře uvědomujete. Já vám tady prakticky neříkám nic novýho, co byste býci opravdu nevěděli. Prošli jste takovým jakoby přerodem, sami v sobě myslím. A řekli jste si, že to, co je pro vás štěstí, jenom vaše věc, za prvý jenom vaše věc, že s těma lidma jakoby se nechcete s nima točit v jejich bludných kruzích. To je další uvědomění se. A uvědomili jste si svoji hodnotu. A na svých hodnotách být si ve svém životě
To, co vás činí šťastnými, i když přijdou těžké chvíle. Tak vy jste tady sami za sebe a dnes víte, že tohle to všechno ustojíte. To je úžasný. Protože takový ještě 4 měsíce dopředu, zpátky dozadu, omlouvám se, byste takovýhle některý z vás myšlený ještě neměli. Ono vás to stálo hodně sil. Ale konečně víte, co v životě chcete. A že chcete i relaxovat. Ne se jenom vydávat z té energie pro ty lidi, ale už jste pochopili, že když pustíte nějakou energii, někomu ji věnujete nebo dáte svůj čas a nevrací se vám to zpátky, tak už si rozmyslujete i si rozmyslíte, komu dáte svůj čas, svoji podporu, svoje přátelství, svoji lásku, tak, abyste vy v tomhletom nepadali. A o tom bude i ten příští týden. Pro vás o tom relaxu. Byť ano, máte tam samozřejmě, máte pořád stále nabitý program, ve svém životě. Ano, co se týče práce, rodiny. Ale přesto se učíte. Někdo se učí, někdo už ví, některý z vás ví, někdo se ještě učí, jak získávat i pro sebe tu energii. A i o tom bude váš příští týden. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.